No tak kurwa jak? Uděláme kšeft nebo jak? Tak si představte, že je dneska u nás takový horko, tady podívejte se, pomalu 50 stupňů. Je to vidět? Musí vidět. No, je to 50 stupňů a já jsem tady přinesla takhle vodu na kávu a představte si, že za chvíli mi to bude vařit, jo? Na tomhle tom horku. A já se uvařím kávu, abyste to věděli. No, tak se dobře dívejte. Za chvíli už to vaří, už mám tady další dobu, jo? A uvidíte, jo? Ty brďo, už to píská, podívejte se. Helejte. Dívejte se, jaký já mám horký kávu. Podívejte se na to. Helejte. Nemám pravdu, mám pravdu. No, tak si podívejte. Tady mám kafičko a uvařila jsem to na slunci. Na mě nahoru. Jo? Takže mám kafičko hotový. Margita Steliková, nechte si chutnat. Na shledanou.